Dobré! Pičo, kupatej ty vole. Co děláš ty? Já ono se to automaticky přehodí na vlicek. Mě se to automaticky přehodí na zejtřek. Já. Nějaký jezevčík, utíkej, kukučkej. Jo, není záč, naschalu malá paní, naschalu. Já bych mi prdel tady, ty vole. A to tady jako budu stát? To tady budu stát, jo? Prosím. To tady budu stát, jo? Co máme dělat? Tady musíme projet na komunikace, chlapi, ale. Tak jako, když ty jaký zastavíš, potřebuješ něco, ne? Takže já půjdu couvat teďka jako. Tady možný, ty vole. Ach jo, to je neštěstí tady, ty vole. Ano. Je to na té vás 39, jo? Pane, zhruba mezi... Co je? Jedno si já to uvidím, já jsem to pochopil.